Takže zdarky sralky. Tady docela je to v prdeli, přátelé, protože jsme se vrátili jenom tak proběhovkovat pejcky. Juri, pojď sem! Juri, ne, tady jdeme! Proběhovkovat pejsky na osamělé místo, je to začátek naší milované klejnárky, no. A padají nám kroupy. Padají nám kroupy a i pro poprchá a nic moc, no. Je 16. Je 16. 3. tedy březen 2021. A je... Drží se dost, jakoby, takový, řekněme, v uvozovkách průměrné počasí, protože ani to nejde moc do tepla, ani to nejde moc do zimy. Jo. Je to prostě takový kolem nuly a v noci nějaký mrazíček možná někde. A to, ale ono je to možná dobře na tu přírodu, protože ono ještě brzo, přátelové. A v minulých rokách, jak vždycky uhodilo rovnou léto, brzo. A pak přišly mrazy a všechno zmrzlo. Tak to taky není dobře. Tohle to je v pořádku asi, protože ono, když to jde pozvolna, jo, to by vypadalo, to by znamenalo, že ty roky jsou možná už zpátky. Že už jsou jako, že se to vylepšuje, no. Tyjo, tamhle je nějaká stará budova, nevíme, co to je, to bychom se mohli podívat. Pejsky, pojďte se podívat tamhle, jestli tady nikdo nebude. Tam je nějaký starý tábor, tak bychom mohli udělat ten průzkum staré budovy. Akorát furt nevím ten anglický název, jsem se na to nepodíval, tyjo, nepamatuju si to. Prostě to, když se prolízají ty starý baráky. Jo, tak to je ono. Anglicky. Tak jo, podívám se na to. No jo, to je smecka. To je smecka. A chumelí nám skoro, že? No teď už skoro chumelí, člověče, teď už to nejsou kroupy. Caci, pojď sem, nechoď daleko, cacinko! Cacino! Takže uděláme to, uděláme u začátku klejnárky, uděláme malý průzkum bývalého komunistického stavení. Já si myslím, že rozhodně to je něco z éry komoušů. A s čímž je vůbec nehaním, protože jak říkáme, my se máme teď tak špatně, že jsme rádi i za tadyhle ty staré budovy. Tamhle z kopce, z vesnice byla vidět přes kopec druhá vesnice a tam mám pocit, že to už je vesnice u pramene řeky Klejnárky. Že by tam šlo i pěšky dojít. Jo? Tady proti proudu Potůčku. Nebo Klejnárečky. A že by to bylo docela jakoby, jo, tam jsou ostružiny, tam nepůjdem. Že by to bylo docela zajímavé. Tam je zajímavá procházka. Ty obce samozřejmě teďka nepojmenuju. Jelikož to nemám zažité. A ještě půjdu dál. Podívejte se, i takhle daleko. I takhle daleko od epicentra, kde jsem si myslel, že ten břečťan po stromech roste. Tak i tady je, na stromě je obrovská liána. Jo. Podívej, pejsky jsou tady. Ještě jenom cacka zase. Háme noruje. Nic, my se půjdeme podívat tady na ten baráček. Jsme teda u Klejnárky. Na začátku, na známém místě. Tady přeskáču ty ostružiny. Mám strach, že si zničil tělíčko ty pejsci, protože ty ostny jsou šílené. Šílený. Tak, jsme na kopečku. Tamhle dole v údolí za autem je Klejnárečka. Do jejího začátku chybí pouhých, já nevím, ty jo, možná jen 3 kilometry. Plus, minus. Teď se tam něco hnulo, aby tam někdo nebyl v té budově. Ty vole, podívejte, jak je to pěkný, podívejte, jak je to krásný, to je chata velkolepá,
která je evidentně neudržovaná. Evidentně. A je tady plac krásný, trošku šikmej, jižní bych řekl. Je tady skála, možná nějaký bývalý lomek, že tady třeba trošku se těžil kamen, nebo že by to bylo samovolně takhle vykouslé tady. Každopádně krásný, závětří, přátelé. A chatka je krásná a podívejte, co je tohle, to jsou nějaký záchody, ne? Bejvalý. Takže tady byl tábor. Tady byl asi tábor. No. A nebo víte co? Možná je to obecní. No ale proč by to bylo takhle rozdělený? Přátelé. Tady odpady nejsou, tak to není hajzlík. To nejsou hajzlíci. Ne, to nejsou hajzlíci. Tak co by to bylo? Je to slušně veliký, člověče. Slušně veliký, hoši. Betony jsou v pořádku, tady je prasklá zeď akorát. Tady je prasklá zeď, to znamená nějaký pohyby tady taky. Nějaký pohyby se základem trošku budou, protože jsme tady na tom svahu mírným. Nicméně. Pejsky. Nicméně vůbec jsem nepochopil teda, co to je, přátelé. Tady je schodiště, tady je jako veranda, všechno ještě zachovalý, železo v pohodě, třeba 30-40 let. Ve schodišti je strom, takže hovno, hoši, tudy se chodit nedá, no. Tady další schodiště dolů, to je porostlý, no tak to bude 40-50 let, no. 40-50 let, ale samozřejmě komůřská stavba poctivá, to znamená krásně drží. Trámy v pohodě, zdraví, neteče sem, jo. Takže co si o to myslíte, přátelé? Ježiš, cacka našla kostičku, fuj kostička, fuj. Takže zajímavá ubikace a opravdu nevím, co to je, honem. No nevím, vůbec kurva nevím, co to je. No bylo to ve dřevě, muselo to být moc hezky. A nevím, co to bylo, do prdele. Tak záchody to asi nebyly, to takhle veliký záchody, to by musel být tábor jak bejk tady. A hlavně tam nejsou teda odpady, takže nevím. Chatička. Za ní se jde do kopečka. Chatička je v pohodě, ne? Kdyby si to nebude podsklepený, hoši. Ne, není asi. No, tak zámek je tady brutální, takže se tady něco děje. Někdo už to asi zrenovíroval. Asi to bylo vykradeno. Bajink. Takže podsklepeno to nebude. Podsklepeno to nebude. Krásná veranda. Tak. A jsme pořád na nějakém skalnatém útvaru. Tady vyběhneme po skalnatém útvaru, jo. Takže skalnatý útvar připomíná který materiál? Jako nějaký černý kamen, čověče. Jiného charakteru trošku než je, určitě jiného, než je železohorský. To je zajímavý černý kamen, čověče. Jak kdyby možná sopečnýho původu. Přepálený, jakoby. Přetavený. Pejcky! Cací, dací! No jo, tak to je kouzelný místo. V létě tady musí být rozkošně. No, samozřejmě tady zase břečťánek. Řádí na postromech. Mě vysvětlíte, jak se mohl břečťan dostat na všechny stromy ve 30-kilometrovým území. To není možný, to tady prostě musí být staletí po stromech a roznáší se to desítky a desítky let. Jo. Aha, tam je nějaký jezeráci. Pejsky, tady jdeme. Cací, dací. Takže jo, takže já myslím, že tohle je jak opravdu někde jak v Patagonii, hele. Sleduj, ten kes brutální, to je bez.
To je bez porostlej mechozou, jo? Mechozou a lišejníkama. Vidíte to? Tady jsem. Pejsky, cací. Cacinko, dacinko. Pojďte tady, Juri. To je Patagonie hadra. No, my už jsme tady 500 metrů nad mořem, takže téměř, takže ono už to trošičku ochlazuje, no. Tady už to je zajímavý. Jo, ty lišejníky a ty se tady drží. Jdeme. Daddy, Juri. Máme kantínku, je ten, takže jdeme zpátky. A doufám, že je zavoláme. No, opravdu je to tady samý lišejník. A to není nic zajímavého, nebo extra, řekněme, novodobého, protože na těch severních ve stínech a v severních stranách můžeme pozorovat ti lišejníky, mechy. Akorát, že teda já bych odhadoval, že my jsme jako na druhé straně, že to sever je jako jinde trošičku. Jo, to se říká, že caca, daddy, Juri, dadinka. Takže jo, takže tohle by byl průzkum v nejmenované obci na začátku Klejnárky, nějaké starobylé chaty a k tomu jakési budovy Dada, kterou neumím identifikovat. Protože ta stav vypadá teda zajímavě. Řekl bych až podivně. Každopádně krásné místo, no. Romantické lesy, pole, dole říčka. Čistý vzduch z Vysočiny. Tady známe nějaký skály a takový. Takže tady by se dalo řádit. Tady by se dalo řádit. Nevím, no, kdyby to byl obecní nějaký, jakoby tady, řekněme, Luna Park, neboli nějaký ten. Tak kdo chybí? Samiku! Pojď sem, kluku! Hele ho! Sakra, to je sila. To je jak střela, ten pejsek. Tam se podívá ještě ke Klejnárce. Jo? Takže tady tou cestičkou a pak pojedeme domů. Já mám tam ohřívám papání, jo, takže musíme jít domů se podívat, jak to bude ohřátý. Tady pojďte ještě, pojďte. Smečko, neme. Cací. Nebolí tě nožička, cacínko? Takže jo, tady kolem budovy se jde pěšinou. Neboli cestičkou spíš. To je zajímavý. A neříkejte, že to není sklep, že to je jenom vyvýšená, vyplněná budova. Že by to nevyužili. Jo, je tam, podívejte, je tam budova dole. Mříže. Sklad jakýsi. Čí to může být? Podíváme se, čí to je. To není problém dneska. Tak jo, je krásný. Počasí, když se přestane, teda přijde ten mrak a začne řádit sluníčko. Podívejte se na tu smečku. To je vycházka, co? Tak jo. Retardovaný ksindl nás terorizuje a my máme přitom takhle hodný pejsky a takovýhle dobrý úmysly. To je neskutečný svět. Jdeme, pojďte. Porovicóza. Brutální. Rozčapená vedví, ale to je teda kousek, hoši. To je kousek teda. Obě ty rostliny, respektive je to jedna, opravdu je to srostlý dole. Dole to je víc jak metr. To jsou víc jak půlmetrový klady, ty obrovský. A obě dvě jsou naprosto zdravé.
Takže zajímavé stromy jsou tady. Tamhle je ten obrovský smrk. Tady je obrovský smrk. To opravdu stojí za povšimnutí. To jsem mě padl do oka hned. To jsme o něm víme. To už mám na videách jinde. Ten je tady v rohu louky. Zajímavý obrovský smrk, přátelé. Tak tady. Sací. Jdeme k řece podívat. Napijete, vykoupete a jedeme domů. Na papání, jo? A já budu muset něco řešit trošičku. Možná ohledně